Pomalu se pojďte položit na záda. Uvelepte záda, budeme přecházet do pozice kruhu. Takže víte, že lehčí varianta je pozice mostu, takže si dejte patek jíždím, zatlačte celou ploch do chodidel a pojďte pomalu zatlačit pánev co nejvíc nahoru. A pozice kruhu začínáte, když si natlačíme dlaně, položíme dlaně vedle uší, lokty stáhněte k sobě, splněte břicho jíždě, zatlačte do dlaní a přes paže se zvedněte nahoru. Zatlačte co nejvíc nahoru, držte a plynule dýchejte. A kdo chcete, tak pojďte ještě zvednout jednu nohu nahoru. A pak se postupně všichni vracíme dolů. Povolíme na podložky, přitáhneme stehna na hrudník, zatlačíme stehna proti hrudníku. A vrátíme. Další pozice bude pozice pluhu. Zůstaňte ležet, já se jenom nastavím tak, aby se vám ukázala ještě možnost použití dek, které budou podkládat ramena. Takže, kdo si složíte deky na sebe, tak se na ně položte, tak abyste měli na úrovni ramen kraj těch dek. Tak a čeká nás pozice hlásámi, pozice pluhu. Takže pojďte zvednout nohy, napněte je a přeneste váhu nohou dozadu. Dlaně vám podepřou záda. Vyrovnejte se v zádech, co nejvíc nahoru můžete. Co nejvýš vám to půjde a zvedněte jednu nohu nahoru a druhou nohu nahoru. A zkuste se nepohybovat, v žádném případě se nepohybujte po krku. Plynule dýcháte, snažíte se stále rozkrokem zvedat nahoru. Co nejvíc prodlužte celé tělo vzhůru. Pomalu nohy pokrčíme, kolena opřeme o čelo, chvilku zůstaneme v této variantě, v této pozici. A pak, kdo můžete, si spustte kolena vedle uší. Vedle uší oddalte paže od těla a úplně uvolněte paže. Budeme pomalu přecházet zpátky na záda, takže si držte záda. A pomalu pojďte pokládat záda, pánev, nohy. Až se postupně chvilku uvolníme úplně v šavásáně, v pozici mrtvoly, celé tělo uvolněte. A nyní nás po svíčce čeká matsyasana, pozice ryby. Takže Katka vám ukáže klasickou podobu matsyasany, já si sednu a ukážu vám tu lehčí variantu. Z toho sedu položíte jednu paži, druhou paži, o lokty opřete, zvednete hrudní kost nahoru a povolíte hlavu a uvolníte i nohy. A jenom rozšiřujeme hrudní koš co nejvíc. Do stran protahujeme prsní svaly, ramena stahujeme od uší dolů, dýcháme. Tak a plynule potom vracíme celé tělo na podložky a znova se v šavásáně úplně uvolníme. Úplně se uvolníme v šavásáně, jenom protáhneme ještě krční páteř, takže si vezmeme hlavu do dlaní, nadechneme se a s výdechem zvedneme bradu k hrudníku, protáhneme šíji a vrátíme zpátky s nádechem ještě jednou, s výdechem brada k hrudníku a vrátíme zpátky. Tak, teďka uvolníme, položíme dlaně nahoru, paže od těla, nohy od sebe, zaklepte k tělem a zůstaňte v klidu ležet a jenom hluboce dýchejte.